Možná si se právě vrátil z dovolený z jihovýchodní Azie, kde si se seznámil s úžasnou, roztomilou, půvabnou, přitažlivou, mladou bytostí, přítelkyní, kamarádkou. Strávili jste spolu večer, možná den, možná celou tvojí dovolenou. A ty máš pocit, že mezi váma vzniklo velmi hluboký citový pouto, možná přemýšlí o tom, že by si tenhle ten vztah nějakým způsobem v budoucnu legalizoval. To, co tomu teď brání, je to, že ona je zaměstnaná v baru. A to by se určitě nelíbí, že teď, když jste domluvený, že budete žít spolu, by měla dál pracovat v baru. Pravděpodobně ti navrhla, že by nemusela, kdyby měla nějaký třeba i menší stabilní měsíční příjem. Možná už si dokonce začal posílat peníze. A možná právě teď je ta chvíle, kdyby si měl vědět to, co ti právě dneska chci v tomhle videu říct. Určitě si přemýšlel o tom, proč právě tvoje dívka pracuje v baru. Je to z ekonomických důvodů pravděpodobně, protože v Tajsku je minimální mzda nějakých 300 bátů, což je řekněme 200 korun na den. A přestože nám připadají ceny v Tajsku nízké, tak pro dívku z chudé oblasti, z chudé rodiny, prostě ty životní náklady vysoké jsou. Tvoje přítelkyně z toho, co vydělá, s největší pravděpodobností financuje celou rodinu někde na vesnici. A tak to bude i v případě, že se spolu vezmete, že svůj vztah zlegalizujete a ty, že si řekněme, odvezeš zpátky domů přesto ona bude stále chtít peníze na to, aby mohla posílat svoji rodině. To je prostě normálka. Zásadní informací pro to, jestli váš vztah můžeš ty pokládat za řek, řekjeme, vážný, vážný z její strany, je to, jestli se v tvoji nepřítomnosti tvoje přítelkyně dál stýká s dalšími muži. Někteří cizinci, kteří se seznámili s tajskými dívkami, to řeší tak, že si najmou tajskou detektivní kancelář a ta jim prostě požadovanou informaci sežene. Já jsem se díval na web jednoho takového e, privátního detektiva a z jejich statistik jsem se dozvěděl, že přibližně 80% dívek se s dalšími muži stýkat nepřestává. Což znamená, nejde tam o žádnou, žádnou věrnost. A to i přesto, že dostávají peníze od svého snoubence od někud ze západu. Naprostá většina bar girls jsou prostě skvělé lhářky. Je to, jejich, je to jejich živobytí, jejich úsměv, jejich laskavost, jejich chování k tobě, k dalším mužům je prostě živý. A dělají tu svoji práci velmi zodpovědně a velmi dobře. Tohle prostě musíš brát v úvahu. Je velice pravděpodobný, že kromě tebe existují i další muži, kteří s touhle dívkou udržují vztah, o kterém se domnívají, že je vážný. To, proč ti někdy neodpovídá na telefonáty nebo SMSky, může být právě z toho důvodu, že momentálně je s jiným mužem a její výmluva bude pravděpodobně obsahovat něco jako vybitou baterii v mobilu, šla se na týden do chrámu modlit za vaše štěstí a tam mobily nejsou přípustné a tak dále a tak dále. Pokud teda v Tajsku chceš najít stálou přítelkyni svoji budoucí ženu, s kterou chceš založit rodinu, měl by si vyvarovat několika věcí. Neměla by to být bargel nebo freelancer, tudíž dívka nebo žena, která si živobytí opatřuje tím nejstarším řemeslem. Znovu připomínám, že naprostá většina těchto dívek a žen se vdává za cizince vysloveně z finančních důvodů. To, že ti bude tvrdit, že ji nepřitahují tajský chlapy, nebo že dává přednost starším mužům, to jsou prostě jenom lži. A pomůcka k tomu, aby se dostala k tvým penězům. Když si teda chceš vzít tajku, druhá podmínka by měla být: eh, musí mít vlastní práci a svůj vlastní legální zdroj příjmů. Pokud zjistíš, že tvoje nastávající byla už vdaná za cizince, mělo by tě to velmi výrazně varovat před vstupem do toho vztahu. Zrovna ta, pokud je ona, o 20 a více let mladší než jsi ty. K tomu není snad potřeba nic dalšího dodávat. Zrovna tak, pokud zjistíš, že má děti s jinými muži, dokonce s jinými různými muži, je to velký červený světlo, který, který by, měl. by ti měl říkat stop, do tohohle prostě nejdi. Když to je nastávající, odmítá zůstat v Tajsku po založení vaší rodiny, je to další důvod velice se zamyslet nad tím, na čem je ten vztah postavený. Hrozně nerad bych ale skončil nějakou takou ponurou, s takovou ponurou notou. A tak ještě chci dodat, prosím tě, těch 80% nevěrnic to platí na ty dívky, které pracují v baru na Bargel. Pokud se tam seznámíš s, se slečnou v lékárně, nebo prodavačkou, nebo já nevím, prostě ženskou, která si vydělává normálně, tak já si myslím, že ten poměr bude úplně opačný. A opravdu by opravdu by mě mrzelo, kdybych tímhle tím videem zase někoho odradil a zkazil mu tak možná možnost prostě se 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 skvělou ženskou. O tom, o tom, jaký jsou, jaký jsou tajky jako manželky pro nás, západáky, Evropany, řekněme. Ano, Jessica sportuje. Tak o tom si řekneme možná někdy jindy a k tomu zase zjistím nějaké další informace a možná časem, až zase nebudu mít takhle o víkendu do čeho štouchnout, tak k tomu dělám další video. Tak prosím tě, Znovu, nechci, aby, aby to všechno dopadlo tak, že prostě tajská ženská je špatná ženská. Vůbec ne. Takže e, držím ti palce. Pokud, e, pokud máš e, představu strávit svůj život s ženskou z Asie, tak ma, hele, má to, má to rizika. No. Má to obrovský rizika, na druhou stranu to může mít i obrovský plusy. Tak to snad asi zase někdy jinde. Tak hele, držím palce a hezkou dovolenou v Tajsku.